co to je v tím mojím vzduchu? Do prdele. To bude sračka. Je. Něco jsou je, moje pohlavní orgány. Ty vole. Mediální tvorba. Filmová výroba, produkce. No tak tím se víc. To bylo bobek. No ty vole. Velký bobek. Pič. Pane, co to tu děláte? Jo, známe. Vy jste se spolu? Tak jo, tak jdeme! Tak jdem!